Takže ahoj přátelé, já vás vítám u dalšího videa. Dneska tak nebudu trajdat po venku, skákat nebo někde jezdit, ale budu tady doma a ukážu vám let's play, nebo zahraju si let's play z hry Sim Simulator. Je to ryze česká hra, jak vypovídá z názvu, tak simulace veřejné dopravy. Hrál jsem to naposledy asi tak 2 roky zpátky, takže důvod, proč to dělám hlavně, je, že se chci podívat, co je novýho a tak. A trošičku obohatit tu tvorbu, takže tady už jsem si vybral, pojedeme asi něco kratšího. Máme tady autobusy, tramvaje, trolejbusy, jo, ale dáme si asi tohle. Nějakou linku 13. Hlavní nádraží, odjezd dáme asi i hned. Už tak si to. A tady potom, že jo, si můžu vybírat vozidílka, jo, ale já chci, tady by mělo být někde něco trošičku, jo, tohle si dáme, brněnský trolejbus nějaký, no. Jinak ta hra, kdybyste to chtěli někdo vyzkoušet, tak je to úplně zadarmo, na stránkách Sim Simulator nebo něco takového, Sim MHD, s tím, že tam máte nějaký 2 linky, já jsem si teda teďka koupil tu zlatou verzi, což znamená, že se vám to rozšíří právě od tady tyhle větší počet linek, jo. Linka 13, ty vole, tady vidíte kurně, dobu odjezdu. A to je za dlouho, to nechci, počkej. A když se mě nechce čekat ty 4 minuty, co mám tam, tak si tady navolím vlastní čas, jo, teď je 27. Takže, ano, je to jedno, já si to dám 28, sice to, ale na ukázku to stačí. Tak. Teď by to mělo už jet. Jo. Tak dobré. Takže můžete sledovat, jaký je tu řidič, nebo ne. Protože, jak říkám, dlouho jsem to nehrál. No. Tohle by asi neprošlo. Jinač. Takže to jsou jako hodně daleko. Takže, jo, tady máme. Je možnost se podívat takhle dozadu, na ty sběrače. Protože člověk, když jede tím trolejbusem, tak si musí dávat pozor na ty bezproudo... na tohle. Takže kdyby... no, teď se mě to stalo, no. A jinak tady ta dvěnsta linka, ta 13, to je jako jedna z mála linek, co si pamatuju, kudy přesně jet. Jinak bych musel mít nastavené šipky a to mě moc nebaví. Semafory. Tady to vypadalo trošku jinak, když jsem to hrál ty 2-3 roky zpátky. Trošku. No a už máme minutu zpoždění. Věz tady. Tak, aby jsme tam... dobrý. Ty jo, jsem to tady málem napálil. Pum, do zábradlí. Jo, příští zastávka, no. Hele, já už jsem z toho asi vyrostl, jo, jako... předtím mě to bavilo víc. Ale zase taková ta hra typu odreagování, prostě, když člověk přijde večer domů a chce jenom jako... tak to je, si myslím, jako v pohodě.
že se to docela dá. No tak co je? No. Troubit tady můžem, to je skvělý. Jak ta hra obsahuje takový, že jo, virtuální město, se kterým si někdo pohrál prostě, aby to vypadalo jak nějaký český město, jo, tady vidíš prostě rozbitý silnice a všechno, jak to má být. Ale mě osobně trošku vadí na té hře ten engine. Já se vám omlouvám, já nejsem přímo jakože programátor nebo tak, takže se v těch enginech moc nevyznám. Ale jde vidět, že prostě některé věci jsou tady nepříjemné, například když se takhle otočím, že to tak jako nehezky problikne. To asi není chyba té hry, ale jakoby spíš té vývojové platformy, hádám. Jo. Jako nechci tady říkat nějaké keci, ale myslím si, že to tak je. Kdyby měl někdo nějaký jiný důvod, třeba pomalý komp nebo něco takového. Nebo pomalý net, což si obojí nemyslím. Že to bude tím. A jedem tady. Zastávka Fibichova. Kolik máme zpoždění? 1 minutu. No ale on je tady pak, že jo, takový úsek, kde se to dá docela dohnat. Protože les. A cestující nemají roušku. Měli by dostat pokutu. Tady doprava. Jo. Si takhle nadjedeme. Tam, no to je moc. Zkusíme, kolik to dá max. 60, víc to nedá. A tady vím, že se vypadá, kdybych jel rychleji trošku. Takže toho radši nechám. Co, stojí tady někdo? Nestojí, výborně. Tak jedeme dál. No. Tady je taková rádoby skalka, aby se neřeklo, že si s tím nikdo... Pardon, no, jsem zastavil. Teď jsem teda zastavil velice neprofesionálně. To by se cestujícím nelíbilo doopravdy. Kdyby museli dělat třeba 3 kroky prostě. A jo, než by vlezli do toho pusu. Jinak, co se mně líbí tady na tom modelu, tak jsou ty zvuky věrohodný docela. Nebo věrohodný, ono to tomu přidává jakoby ten power. Jak to jede. Jo, že když to hraju a jede to těch 60, tak mám prostě z toho zvuku pocit, jak kdyby to jelo třeba 130, jo. To je jedna věc. A druhá, co se mě na tom až tak jako nelíbí, že ta kabina je taková odfláklá docela, jo. Prostě to vypadá to takhle, jo. Já tady zastavím. Mrknem se, jak to vypadá to. No a vevnitř je to takhle jakože v pohodě, ale ta kabina je taková na nic, no, jako udělaná. Ale tak, lepší než nic, ne? Když mi tady vadí. Thank you.
se mě nepovedlo moc to, moc se tam smotat. On si člověk musí docela nadjíždět, když s tím tady jezdí. Čau. Ti cestující tady nesí takové jednolité šaty. To je další věc, o které by se dalo mluvit. Ty modely těch cestujících, kteří jakoby nasednou do toho vozu a pak že ho zmizí. Ale to jsou prostě detaily, jinak je ta hra naprosto skvělá. Když člověk není úplný puntičkář, tak si to užije. Tak tady je docela, když se podíváme, tak docela veliký křížení. Na to si musím dát pozor, abych tam někde nezůstal trčet. To zkusím projet jako pán, to rozjedem na těch 20. Cvak. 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 To bylo ono. No tak, vylezte. Kuš, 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 kuš. A to je vlastně asi poslední zastávka, ne, si myslím. Jo, je. Tak jo. Jo, jako já nevím, stejně si myslím, že se najde jenom skupina lidí, který to do video zabaví, takže je to spíš takovej jako pokus na poput. Ale... já jsem zase dlouho netočil ty let's play, že jo, tady, ty blbůstky, jo. Takže proč ne? Plus teda, samozřejmě hraju i jiný hry než tady tohlensto, jo. Jo, a jsme na konečný. Takže si tady vyjedeme. No, ty vole, já jsem celou cestu jel bez těch, bez světel, rozsvícených. Jsem na to úplně zapomněl. Ach jo. Takže přátelé, to je dneska ode mě všechno. Já vám děkuju za zhlédnutí a možná u nějakého dalšího videa. Zatím se mějte a čau.